Takže čaute, já jsem Gilles.cz a dneska zahrajeme Minecraft. Jak vidíte, tak jsem nehrál vůbec za kamerou, protože to točím hned po prvním dílu. Aha, tak. V minulém dílu jsme našli železo. Čekaj. Železo. Creeper a tam Enderman. Mám se pustit na ně, nebo ne? Takhle. Dobře. Tak, už bych se mohl vrátit. Přemýšlím. A ne. Tak. A už není zkoumání. Že tak. Nedívám se. Pomoc! Pomoc! Tak už jdeme teda domů. Se vyspat. Koně, neumím plavat nahoru. Ak. Tak a tento díl dělám proto jenom, že jsem už nevím kolik dnů neviděl další díl. A už je 2 díly za sebou, doufám, že z toho budete mít radost. Teda... Tak. Čekejte. F1, F9, F11. OK. Takže to asi nejde. Tak, OK. Takže to je velko. Tak a já bych byl spěchat a vyspat se. Tak. Dám sem další uhlí. No, to vystačí. Nesmíme se. A pak se vydáme ještě do té jaskynky. Nebo trhlínky. Lepší řečeno. Tady jsou pavouci, ovce, creepři, skeletorky, zombíci. Tak pavouci. Teďka si z toho udělám maso. Koně. Se nějak najíst. Protože tady není žádné jídlo zatím. Jo, takže... Jo. Nějaký zombík. Prosím, nějaký zombík. Ty vypal. Asi. Vypal, ale dál. Podej mi. Tak. Aspoň nějaké mašíčko. Tak. Tak. A tady nějaké... Nevím.
Máme chůli ovečky. Ani chodí na tohle, co? No. Pojď sem, ne. Hozem. To vypadá, že nejde. Když neškodíme. Asi rovnou s ním koně. Dám si aerory. Tak. Se rovnou dáme jenom jedinečky, který budu bojovat. Takhle. Ok. Ne. Jo, tak. Ok. Si už tady dáme. Krumpáče. Takže raz, dva. Jo, to je meč. Ne, co to koně dělám? Dneska se podívám, kolik už natáčím. Jo, 7 minut. Takže já už se s vámi rozloučím tím, že uděláme 2 lopatky. Tak. A nebo jí rovnou ty. Tak. Jedno železo mi bylo úplně přesně. Tak. A tohle se dám tady. Takže já už myslím, že by to pro dnesek stačilo. Takže už čaute.